Vítejte u videonávodu magazínu hobbyrecepty.cz Jak vykostit kapra. Ve videu si ukážeme, jak snadno docílit toho, aby byl kapr zcela bez kostí. Kapra jsme zakoupili již rozpůleného. V případě, že však máte rybu v celku, postup je obdobný. Začneme tím, že rybu rozkrojíme podél páteře. Nezbytný je ostrý nůž, který zajistí dokonale čistý řez. Ve chvíli, kdy je kapr naříznut podél celé své délky do hloubky asi 3 cm, přistoupíme k odřezávání žeber. Špičkou nože zlehka přejíždíme po žebrech a postupně je tak odkrajujeme stále dál. Pozor na to, že žebra končí asi ve 2/3 výše filetu. Při neopatrném řezání by se mohlo stát, že odříznete břišní část masa. Jak vidíte, ani náš filet není zcela dokonalý. Případné odřezky však můžeme použít do vývaru, na tatarák z kapra či jiné pochutiny. Je rozhodně škoda maso vyhodit. Pokud jste stejně tak jako my zakoupili kapra krájeného, vždy jedna půlka ryby bude bez páteře. V takovém případě z ní pouze odkrojte žebra. Nyní odstraníme kosti, které se vážou k břišním ploutvím. Není těžké je nalézt, stačí podle hmatu vypátrat místa, která jsou špatně ohebná. Zbývají už jen drobné kůstky, které se vážou k páteři. Ty odstraníme následujícím způsobem. Kůstky nařežeme spolu s masem na šířku asi půl centimetru. Budou tak drobné, že při konzumaci je ani neucítíme. Maso samotné se při smažení opět spojí v jeden celek. V žádném případě však nesmíte proříznout kaprovou kůži. To však neznamená, že byste měli mít tupý nůž. Další častou chybu může totiž způsobit právě tupé ostří, které kůstky nenařeže, ale pouze posune ke kůži. Jednoduchou kontrolou je nahmatání kůstek v zářezech. Více vám však zřejmě bude vyhovovat způsob, kdy si filet necháme v celku, postupně krájíme kůstky a vždy po určité chvíli odkrojíme hotový řízek. Kůstky před ocasní ploutví se nacházejí v celé výšce filetu, maso proto krájíme v celé délce. Protilehlou stranu filetu můžeme krájet opačným směrem, tedy od ocasní ploutve.
Děkujeme za pozornost a přejeme dobrou chuť.